Hele, mám se super, jakože fakt fajn. Jako teďka mě mrzí, že se začíná mít fajn na konci prázdnin, ale že jsem L'Oreal Telescopic, neplánuju si nic kupovat. No počkej, a ještě já jsem se narodila 17 let po revoluci, já jsem se narodila 17. listopadu, 17 let po revoluci, a prostě 17 je moje šťastný číslo. Děkuju, no je to budu točit, asi za měsíc začnu, děkuju, protože moje první video, který chci dělat na Instagramu, nebude stream. Děkuju. Hele, jde o to, že to je moje soukromí a nikomu do mého pokoje vůbec nic není. Hele, první září to, co se bylo normálně nějaký kalhoty a triko, končím. Jako, já vím, že by to hrozně bylo, ale oblíbený zpěvák asi hele nemám. Řasy prostě, já se na ně dám jenom řasenko, asi nic víc nedělám. Na Gimplu jsem na střední. Hele, já jsem se dřív léčila s akné, měla hrozný akné. A co mi, paradox mi to hrozně bylo, já piju denně třeba 4 litry vody. Ale já nemám akné, mě to zlepšilo všechno. Jakože pít hodně vody mi pomohlo ve všem. No jasně, jo. No přesně, ten pokoj jde i vidět na nějakých videích. Já vždycky ukazuju koší s malou matkám, protože všechno zajímá. Mám přírodní dlouhý řasy, jako já jsem měla od malečka dlouhý řasy, takže vždycky jsem měla, no. Proti akné nepoužívám, já jsem vysadila léky na akné před rokem a půl. A jako já prostě piju denně hrozně moc vody a mě to úplně všechno. Hele, v hálnice se točíme, kdy většinou ne. Snažím se odpovědět všem, ale se mě pak úplně nasralo. Jeden stream jsem udělala jakoby Get Ready With Me stream. A když se maluješ, tak logicky nemůžeš odpovídat. Já začínám úplně hrotit, ať to aspoň odpovídám. A já jsem byla jako, co to děláte, vole, tak odejděte, ne? Jako úplně mě lidi vyhrotili, že neodpovídám, když se maluju. Jako fakt, ale mě na akné hrozně pomohlo pít hodně vody. Jako já fakt piju třeba 3-4 litry vody denně. A je to úplně super. Jakože je to úplně, jako já nemám ten vyhlazovací filtr. Já to mám vyplý. A prostě vidíte, já nemám jedinýho jebáka na celém obličeji. Hele, pro mě nebudu ti tedy říkat, na jakou chodím školu, to bych ti mohla říct rovnou adresu. Hele, tetování se dneska byla napřed já, jakože na korekci. Ahoj, Eli. No. Takže to, a fakt jako pít hodně vody, to je jaká můj typ číslo na akné prostě. No ne asi, je mi 18 minus 2. No, to to ani nebylo vůbec, jako to bylo fakt v pohodě. Já miluju vodu, děkuju. Já miluju pít vodu, takže já to piju hrozně moc. No ne asi, a navíc oni mi řekli, však máš tady otázky, ne to jsou komentáře, to nejsou otázky. Nevím, kdo to je. Neznám, house, nevím vůbec, co to je. Budu mít spodní rovnátka. Tetování určitě jsem, jo. V 16 tetování. Jo, dobrý. Jakoby to obočí se nikdy barvím, ale kdy. Předání tetování nebolí vůbec. Tetování... Co? Plánuješ, hele, 100%, mě se strašně líbí tetování, když má někdo vícero. Hele, kvůli tomu, že 18 let je minimální věk na tetování. Ano, rodiče mi to dovolili, abych to neměla. Na gameplay to v pohodě, jako v chillu. Nasadila mi je v 16 letech. Děkuju. Tetování nemá význam. Jenom se mi líbí. Děkuju. Dáš mi typ, jak pí hodně vody, prostě pí hodně vody, jako, mě to chutná, takže chápeš. To je přemě, že bych si měla vodu. Tohle ta flaška není špinavá, já jsem si to, že toho dělala i čaj a ono se tím se zbarvilo, takže... já jsem se to nechala předělat, že to jako by jenom dodělávala nějaký detaily tam. Krém na ruce, Nivea Soft Cream, mám se super. No ne, jako ne asi. V kolik letech si já udělám tetování. To je moje věc. A navíc jsem na souhlas obou rodičů, takže... Hele, v práci denně, to jsem jednou týdně. Papír, musíš mít papír a musíš tam zavolat oni. Jakože musí tam zavolat a jakože ty jim voláš před těma týma. Tetování mám už asi měsíc a půl. Děkuju. No jenom, že počkej, jako kde bereš peníze ve 13, to máš kapesný, ne? Protože, děkuju, mě, jakože já to chápu, ale mě hrozně vadí, když někdo říká, já jsem se na to vydělala sama a říká, jakože z kapesnýho, tak to prostě ti na to vydělali rodiče, no. Tetování v tribotatu. Přebrigádi mi nevadí a já jsem nosila, já přes školní rok nosím dlouhý nechty, ale přes prázdně nosím krátký, je mi 18 minus 2. Já jsem si myslím, že takhle vypadá někdo ve 13, tak je to... tak je to celkem smutný. Jenom mě není 13.
Já mám brigádu. Pomáháš táto, pomáhám táto, jo, aha. Jo, tak to chápu, ale prostě víc, co mě třeba, vždycky někdo říká, já jsem si viděla sama na telefon a já říkám, a jak? No z kapesního. A já se říkám, jako, dobrý. No, každopádně, jsem o čem mluvila, budu mít spodní rovnátka. No přesně, když jak našetřila a nevydělala. Hele, uklízím bytovku. Jo, tak to chápu, no. To ani, ale jako už tam dlouho, že jo. Tak já dodělávali. Hele, nejhezčí země kromě Česka byl Island. Nadávání látek nebolí vůbec, děkuju za růžičku. Jakoby, hele, pomůže mi někdo prosí nazbírat 100 follows, děkuji. Hele, pro mě já nesledu lidi, co jakoby neznám nebo tak, takže to. No, no jenom, že ne, to, že někdo u tebe neznamená, že to je nějaký jakoby, jak to říct, objektivní vzhled člověka v nějakém věku, to jsi prostě subjektivní. No, Islandu jsem má, to je to mega hezký. No, jako právě, no. Nemám serum na řasy. Ale třeba ten nejdab můžeš zkusit. Jsem dřív používala, tak už jsem se dělala séra a děkuji. Hele, já už jsem byla na vyšších mých vystěných dovolených a jako, nevím. Jako, třeba ještě na Austrálii jsem ještě třeba nebyla.